Tak to je dobré, to je fakt, jo. To je pravda. To mi ani nedošlo, že to vlastně je přesně to datum, no. Tak to nám docela hezky vychází. Je nový update do Home Assistanta. Já ho nezapnul pěkně dlouho, takže teď jsem to vůbec neřešil. To bych měl potom někdy taky, no. Tak jo, hele, dobrá. Takže dropy snad fungujou. Jo, je pozor, já jsem vlastně nezměnil to v tom titlu, to jsem vlastně chtěl taky, že? Se nebylo úplně na škodu, když už. Tak. Je tam podpora Apple Weather Kit? Jakože vám to přímo do toho bude ukazovat. Teď nevím, jestli v rámci toho je i třeba jako ukazatel, já nevím, tlaku a tak dále, co můžete mít prostě třeba doma. Ale myslím, že asi jo, no. A jako hádám i prostě teploty, a nebo jestli ještě něčeho víc. To už si ani nepamatuju přesně, v čem spočívá ten weather kit, ale asi je to něco z těch nejnovějších iOSů, hádám. Aspoň předpokládám. No. Hele, já tady akorát počkat, mrkneme jenom na ten průzkum. Budete ukazovat počasí, co máš v mobilu. Jo, to je jenom, že to, jo takhle, to je jenom, že prostě normálně, co máte aplikaci na mobilu počasí, takže se to bude zobrazovat v rámci přímo jako toho HomeKitu, jo. Ok, tak jako proč ne? Já myslel, že to bude spíš jako opačně fungovat. Když už. Ale počkej, já. Tady asi nic teďka tím neobjevíme, že? Ale můžeme se podívat na tu truhlu. Já jsem chtěl, myslím, prozkoumat tu truhlu, že jo? Která byla tady dole. Nevím, jestli nás to tam nějak pustí. Jasně, jasně, pust se úplně dolů třeba. Bych třeba očekával, že jako spadne. Počkej, dá to se to projít tady. Jsem třeba očekával, že jako spadne, tak aby spadl na to zábradlí. Ne úplně dolů zase. Integrace Apple Weather Kit získává aktuální počasí a předpovědi hodinu denně z Apple Weather. Jo, takhle. Takže to je přímo, že ukazatel takhle počasí. Tak tohle, počkej, můžeme posunout tu knihovnu, ať se můžeme dostat za to. Vyberem tu truhlu aspoň. Slušné zásoby. Máme materiálu, pak bychom mohli když tak i udělat aspoň konečně nějaký zase vylepšení. To by chtělo tu. Když my jsme teda ještě, myslím, že jestli byl potřeba nějaký, já nevím, co to bylo, nějaký papírus, nebo co to tam bylo za materiál, ještě potřeba potom nějaký upgrade toho oblečení, tak to ještě musíme potom získat, no. Chtělo by. Tak, teď je teda otázka, jestli tady reálně najdeme nějaký důkaz, kromě toho, co jsme našli zatím. Tady jim to asi neprojdem, co? Tak počkej, do toho baráku bychom mohli ještě z druhé strany tady, zkusíme potom žebříku a ze zhora. Je tady, no dobře, tak tadyhle to můžeme, počkej, tady to můžeme, jo, tady to můžeme rozbít. A dostat se dovnitř aspoň, takže bychom konečně byli tam, kde jsme měli. Věřím, že ano. Ne, já jsem to nečetl, dobrý, počkej, varování před klíčem. Jakmile skončíte, přineste klíč ze skladu zpět, nesmí se tu povalovat. Myslím, že už jako pozdě, nebo respektive jsme jim ho trošku pobrali, takže... Smula. Tak posuneme trošku ty knihovny odsaď, dostaneme se tady, jo, počkej, já to tady ale asi úplně neposunu, co? Říkám tu AI češtinu, jsou v ní nějaké, občas nějaké nesrovnalosti. Jako, hele, občas ano, ale jako velice zřídka kdy a musím říct, že je to fakt hodně slušný. Že těch nesrovnalostí je opravdu malinko. Zkusím posunout ještě víc tam na tu stranu, to by možná mohlo projít. Prolezem tudy? No. Jakože. Já to přeskáču. By se neřeklo. A že tam nevyleze na to? Se tam zabuguje úplně. No dobrý, to radši nebudu dělat vůbec. Kamo, tam prolezeš se prostě trošku skrčne. Musíš se otočit prostě normálně. A tam máš kilometr místa. Tak
Nic, no. Nahoru to taky ne, dobrý, tak... Jsem se uvěznil sám, tak o malý, o milimetr to posunul. No dobrý, sláva. Tak. Aspoň truhla slavnostně. Schéma vylepšení meče. Okej, to pak budeme muset asi zase jít k obchodníkovi, aby nám to dal dokupy, hadám. Akorát to nám teda pořád nepřineslo, ale ty důkazy, co jsme hledali. A tak třeba bude něco ještě tady dole. Nebo minimálně jim tady vybereme veškerý materiály, co tady budou mít, že jo. To vypadá ceně, ber to všechno, ty jo. Nemůžeme prostě tady pobrat knížky, nábytek, všechno a rozprodat jim to tady? Adam žrá. Tak v rámci té oblasti vyšetřování jsme teda toho moc nenašli zatím. Tak je tady ještě někde vůbec něco? Či tady jsou ještě nějaký obchody? Jo, tak možná sem ještě. Tady jsme evidentně nebyli. A zvnějšku se tam taky dostat nedá. A. Jo, tak počkej, tohle už jsme možná procházeli tady z té strany. Ale tak určitě jsme nebyli v té další místnosti tam. Což jsme, možná jsme to neprocházeli tady tudy. Jo, samozřejmě to by jako... To bylo moc jednoduché, kdyby to nebylo zablokovaný. To samé tady. Tak hořejškem se tam možná nějak dostanem, ne? Už jsem teda mám pocit tady zkoušel, ale... tak zkusit se to musí ještě jednou. Je tam, dá se to projít tam, nebo to je jenom tak... To je takový jako za... Jsem říkal, že to je sice zarostlý, že by to třeba šlo jako... Když to zapálím? Dobře, no. ok, asi ne, jinými slovy, tak... Já tady zkusím jako aspoň trošku skočit takhle. Ze spoda to zkusíme, na to líp. To určitě projde, spíš ne, ale... Jo, tam ani nedohodí. Tak nic, no. Tak nic. Můžem... Já jsem čekal, že to teda začne hořet, upřímně. Tak asi ne. Tady jsou zabarikádované dveře a já se budu muset ještě... A tady byly akorát... To jsou ty dveře, které jsem 10krát prošel, ne? Jakoby ano. Tady jsou dveře, které vypadá, že za ně... Zamčené dveře. Vždyť nějaký klíč jsem pobral, ne? A tam je 200 věcí uvnitř. Tady jsme zatím žádnou stopu neto. A počkej, ale tady ještě něco je. To se možná, to bude možná ono. Vážně mi to zase, dobrý no. To jo, tohle je ono. Některé mají být prozkoumány. Erudino Zahro, konfiskovali jsme kontroverzní knihy a svitky z vašeho seznamu. Přijďte si je provednout, až budete chtít, než budou zničeny. Super. Učenec zde momentálně není, v usedlosti jasně můžou být další stopy. Já hádám, že tady už další stopa asi nebude. Píšu, že tam může být, ne, že by tam byla další stopa. Tady dovnitř se, jako no, to bychom se museli dostat tady dovnitř. Ale já zkusím to, protože tam ještě je jedna truhla na té straně tady. Jo, to je ta truhla, na kterou potřebujeme ten token vlastně. To hádám asi ne úplně. Kolik tam potřebujeme ještě těch stop? Co tam dělá ten osel? Kde jsi tady vzal, ty vole? On přišel po schodech asi, no. Tak jo. Ta to tam hlídá, že jo? Vypadá to tak. Nevím, kdy se tam kde vzal. A počkej, my máme rovnou ten meč možná. Že Bazimovo zdraví nižší než 50% zvyšují lehké, způsobují lehké útoky. Plus 30% poškození. Útok po úspěšném odražení způsobuje plus 50% poškození. Jo, to je protože to máme vylepšený, jinak by to nebylo o tolik asi.
No já bych si nechal ten meč, co máme zatím spíš asi. Řekl bych. Jo, tady pak schéma vylepšení meče. Navštivte kováře, jo, tak to si potom můžeme dát. Ještě k tomu ETS, takové malinké Slovinsko, bude mít 4 města, až bude jednou rework CSK, tak by mohli tam přijat nějaká města. Jo, jako ono záleží, jak se tam zvládne rozvrhnout, jak tam zrovna vychází i jako dálnice třeba tak, ale jako snad jo, no. Snad jo, nicméně to je stejně ještě dálná budoucnost, to kdo ví, co do té doby ještě bude, že jo. To je taky druhá věc. Ale já se chci jenom podívat přes ten průzkum. Dvě stopy, ale to může být potom ještě jako jakkoliv nalezeno jindy. Pak můžeme ještě do těch dalších poboček i. Ale to hádám bude úplně odděleně, to asi tam pochybuji, že bychom našli něco k tomuhle. No můžeme zkusit ještě udělat tohle, jestli náhodou tam nepůjde. Jako pokračovat. Jo, to je ta interakce tady s tím. Já jsem říkal, že ještě jo, tam byla ta truhla, ale tam jsme se vlastně nemohli dostat. No tak to už tady asi nic podle mě jako není, no. Protože, počkej, tady je truhla akorát, ale to bude... O co je to bude zase nějaká truhla, kterou nebudu moc otevřít, nebo že by jo. Nevěřím, ale to je jenom to. Nějakýma těma zásobama. Ty vole, když... Jak se to povedlo zapálit? To jsem nechtěl zapálit, co se to... WTF? OK, možná je dobrý nápad. Třeba neskákat a nedělat kotouly s pochodní v ruce. Možná to schovám radši. Jako asi radši jo. To bude asi jako rozumnější. Tak takhle jsem to úplně jako nemyslel, ale tak jako dobře. No. Aspoň vyskočíme nahoru. Tady jsem ještě něco viděl označeně, ne? Nebo? Ne, to se mi zdálo. Tak já si myslím, že tam je jenom ta jedna místnost a tam asi potřebujeme nějaký klíč ještě jiný, abychom se dostali, takže to by asi stejně neprošlo. No možná tady ještě leda, ale to hádám si taky, jako nevyzali jsme tyhle věci ještě odsaď leda. A ještě tam vypadá, že něco máme. Jo, to jsou jen tak asi věci. Jo, to jenom, že se tady... Jo, kočka další. Tak to jo. Já jsem si říkal. A nebo je možné, že ten učenec tady dojde ještě, to je taky možnost. Já tam psal, že momentálně učenec tady není, tak je možný, že ještě dojde. Tak bude rád, že jim to tady vyhořelo mezi tím. A když se někdo ptal, tak já jsem v tom samozřejmě nevině, jak jinak. Tak v tom případě odsaď asi klidně odejdem. A zkusíme dát ten druhej. Tohle. Tam sice mi předtím přišlo, že nic nebylo, ale já jsem to tak detailně zase neprozkoumával, takže... Takže bychom to mohli zkusit. Je tam mapa, že se nachází v nabídce průzkum, jo, to bylo tohleto vlastně. Takže by to bylo v těch smlouvách. A smlouva je k dispozici jít do pobočky z kontroly nástěnku. Jo, tak to asi úplně ne. To tady, že by měla být ta mapa a to tady jsem teda úplně jako neviděl. Zobrazit úkol blízkosti. Ohnivá stopa najdi důkaz. No tak to je to, co jsme tady dělali teďka, tak to tam taky nepomůže. Tak WTF. Mapa se nachází v nabídce průzkum, no. Nabídka průzkum. To tady není. Srada. Průzkum. Jo, to je jenom, že...
A to mi asi nepomůže teďka. Jasně. Tyhle, tak nevím, tohle, že by ta mapa byla jako... Jako nevím, bych řekl, že v inventáři, že jo, ale... To jsme se už dívali předtím na začátku. Tady je jenom hádanka tohle, ale že by ti mysleli tohle, jako. A jestli tohle má být mapa, podle který to mám najít, tak jako sorry, ale... podle toho to může být třeba úplně kdekoliv. Si můžu nakreslit taky. Čeká, já se třeba půjdem do toho obchodu, jenom mě zajímá, co tam všechno je. Jo, tam je, tam jsou nějaký potom to... Ještě další obsah. Jo, tak jsou nějaký balíčky takhle. Skiny a tak dále. Okej, okay, to se mi teda neodemklo tohle, ale možná se to odemkne potom. Ezio kostým, to chci. Jo, tak to bude podle těch poboček jednotlivých, možná potom. Co nám to možná pak ještě odemkne. Tak to je taky možnost. No, já se podívám ještě, nemáme to aspoň tady nějak zvýrazněný ještě? Ne. Ale vůbec netuším to s tou mapou upřímně. Zvláštní. Tak já zkusím dát ještě tady, jestli můžu najít skryté místo, to jsme ještě nedělali. To by teoreticky šlo. Nachází se severně, tak to nám doufám aspoň ukáže. Spíš hádám ne. Zase ne, co? Ale jinak je to super ten pohled od toho orla, no. To teda. Zase najít skrytý místo. Není to jako ikonka na mapě. Ale to jsou obecně jenom ty jakože příběhy. Já myslím, že to právě není ono. Fotografie jedné tady. Jo, tady jsou pak ty další pobočky, no, akorát. Jo, já můžu rychle cestovat sem, no tak já se podívám sem, jenom případně na tu ještě horní. Třeba se tam synchronizujeme, pak zjistíme i okolí, že jo, kde to tam je. Toť taky možnost. Jo, a tady jsme se ani nesynchronizovali ještě. Tak to se dím, že mi tam šlo, dalo se rychle přesunout. A nebo se zase dali synchronizovat po druhý, to je taky možnost. A to je to, co jsme byli, tam se, jak se nám hrozně debilně dostávalo. A to je jenom ukazatel, že tady jakoby v tom okolí je ten příběh, tady to není jako přímo nějak myšlený. Tady, počkej, tady na toho jsme nějak zapomněli. On chtěl vlastně, aby jsme tam pro něj udělali toto. Čeká, nesledovaný úkol. Já zkusím jít na ten nesledovaný úkol, co je tady, to by mohlo být aspoň jako ten vedlejšák a pomůžem tomu týpkovi aspoň konečně. Doufám teda, že to tady povalí. Tady nahoře? To bude možná ono. Mám potřeba, abychom získali ty. My jsme získali ty... Jeho knihy předtím. Nebo ty spisy, smlouvy, nebo co to tam měl. Co jsi to poslal? GTA loading screen, WTF.
to, co jsi provedl. WTF. Můžeš mi říct. Co stvořil? Já to nevím, já to tady nebudu pouštět celý, protože tady nechci ukazovat fotky někoho, když na to nemám to jako schválení, tak to tady nechci pouštět celý. Ale... Pěkně no. Dobře. Fakt super. Fakt super. Fakt pecka. Ano, to bude GTA 6 je, bylo líknuto právě. Je tomu tak. Wow. Myslím, že se tam dostanu teďka aspoň nějak normálně? Nebo to musíme projít zase přes střechu? Počkej, tady to vypadá, že tam možná, jestli to není zakázaný ten průchod. Ani tady to můžeme velice bezpečně projít, že jo? Poda. Jo, to byl ukazatel toho kodexu tady teďka. Aspoň. No každopádně všechny ty questy, co jsem tam dával, tak tam vůbec neměli jako možnost to s... Tam je najít ten důkaz. Tak možná se tam dostaneme přes ty další questy potom ještě k tomu. To jedině, to teďka bychom šli zpátky, jako jestli tam někde se válel někde v rohu ještě papír, který jsem nenašel. Je to možný, nevím. My se nechce vrátit se teda zase zpátky k tam, kde jsme byli, ale tak já to možná udělám. Případně půjdeme na tu pobočku a podíváme se, jestli tam není ta mapa, ale to asi ne. To by bylo na té druhé leda. A já zkusím ještě dojít na tu lokaci, protože jinak my můžeme ještě dělat jakože potom zjišťovat indicie o těch dalších lidech, jo, ale já jsem chtěl právě prvně dodělat jako tohle. To máme tak jako oddělené. Jo, tady máme akorát ty nějaký kontrakty a tak, ne? Smlouvy. Jo, a za to právě můžeme získat i ty tokeny potom. I pak můžeme na různé věci použít. Když tak. Tyve, můžeš prosím sprintovat, on tady nechce běhat. Že by se to jako nemělo tady vevnitř. A dobrý. Tak dobře, já tam zaskočím ještě a třeba... To bylo co za skok tohle, zase nemohl si prostě chytit. Já se divím, že přežil ten výcvik, ty vole. Upřímně. Jo, to jdem trošku oklikou, ale... Okay, tak to asi nepůjdem takhle moc oklikou. A má tam byla možnost i čekat, tak ještě bychom mohli teoreticky... Ale nevím, jestli nám to pomůže, ale mohli bychom zkusit i jako počkat chvíli, jestli nám potom toto... Že by nám to potom mohl, že by tam mohl třeba ten učenec potom být, že? To by třeba taky šlo. Minimálně za zkoušku to stojí, protože já mám pocit, že se dalo právě, jak tam byla ta lavice třeba, tak se tam sednu. A třeba tam už někdo bude, že jo, kdo ví. Že mi tam třeba budou víc jako ve dne spíš. Tak. Máš rád vlastně ty dějové linky, které bývají ze současnosti? Hele, ano, ale jenom... Ale primárně spíš, když tam ještě byl Desmond, nebo nějak na to navazoval, ale jako ani možná, ono to ani jako někdy v Odyssey nebylo úplně špatný, no, ale jak kdy, no, jak kdy, jak co. Jo, to jsou ty stejné dveře pořád, ty vole. Dobrý, já si tady, jo, na tuhle lavici se sednout nedá.
Musí mít speciální lavice, na kterou se dá sednout. Tady můžu skočit tady do toho a dát taky čekání. Já myslím, že se něčím dalo dát to čekání, ne? Vyloženě, že jste mohli potom posunout čas díky tomu. Ale chodí to jako hezky fakt v minulosti, to jsem rád. Já si modul na farming se můžu. Ale nevím, jestli to pomůže, jestli to nebude spíš horší. Jestli ti teď nenaskakuje server, tak já bych prostě jenom čekal. Tam nemá smysl zkoušet nic jiného. Teď mi ještě o tom special psali, že tam prostě jsou problémy s tím naskakováním toho serveru. Takže záleží, co se tam stalo. Jako jestli tam došlo nějaký chyby, můžu to dát restartnout, ale pokud to je to... No, pořád se na tom pracuje. Nemůžu se přihlásit, stopl jsem to a sex. Jo, takhle. No, tak to pak jo, no. Tak to pak... Jo, počkej, vlastně já to můžu dělat i z mobilu, vlastně. Teoreticky. Aha, vlastně to po mně chce znova se přihlásit. Ale... Mrknu na to. Jo, hele, já jsem se chtěl podívat tady, počkej, tam byl to, tam byl myslím. Přehled výchozí ovládání. Já musím, tam někde bylo i jakože čekat. Tady, K, podržet. A, ah, ok. Tak to jo. Jo, tak ono se to úplně vyplo, ok. Mělo by se za chvíli zapnout. Počkej, když držím K, aha. Tak to je možná jenom na té lavici opravdu. Jsem se chtěl nenápadně tady jako... Chovat, že by si nám ustlal prostě a v pohodě. Tak já je tady osvobodím. Třeba tomu pomůžem, že jo? Tak, nejlepší způsob, absolutně. Určitě jsme tomu... Já jsem pomohl tady, že jo? To ale moc situace se nepomohlo, hádám. Čus. Ulomky, třeba nám to aspoň k něčemu pomůže na tohle. A spíš ne, ale... Třeba jo, že jo. Vole. No, dobrý. Co zkoušíš, vole? Jsem ale trefil někoho úplně jiného. Nemělo se mi náhodou vracet ty nože, ale ono to asi je, že to bylo jenom určitým to... Čuzoši? Jak vám to jde tady? Moc ne. Tak, to ta to nejlepší. Nechce se mi načíst stránka s listem modu na farming mluďáku. No tak protože nejel server teďka, že crashnul, že jo, takže... To tam, až to naskočí, tak to tam potom bude. Jestli myslíš normálně přes server, přes tu IP adresu. To tam pak bude. No to se celý nějak crashlo a teď se to zapíná, on to chvilku bude trvat, než to naskočí. Tak, tam si to nemusí vůbec všímat, já bych to tam poklidil, ale v pohodě. Proto píšu, jo, jasně, jasně, no, já už jsem to dal restartovat, takže... Konečně, tady můžeme splynout, tak počkej. Přetočit čas. Tak, snad tam to dá den. Víš co, proč spát, když si můžeš prostě ustlat na lavici tady. Nejlepší. Lepší způsob není. Kamo, zbude mít životu úplně v hajzlu. Tak třeba tady někdo je teďka aspoň. To je kamo úplně stejný teďka.
jinými slovy ryb. Doufám, že není v té. Já myslím, že v této truhle nebude nic tak cenného, co se týká těch tokenů, že bychom je jako vyžadovali. To hádám asi úplně ne. Tak já bych zkusil jít prostě na ten další ten, mě se tady nechce chodit pořád dokola. A pak se k tomu vrátíme, nebo to třeba ještě najdeme nějakou stopu přes ten průzkum tady. Když teď se mi naskočil průzkum už tadyhle, k tomu něco. Našel jsem podivný úlomek, jo to k tomu taky patří, aha já myslím, že to bylo něco random, no tak to jo vole. Tak počkej, tak v tom případě pokud to je důležitý k tomu tyhle ty věci, tak to je jiná. Já jsem na to kašlal, protože jsem si říkal, že to je něco to, že to je jenom jako vedlejší aktivita, nebo že za to dostaneme prachy a tak dále. Ale tak to počkej, pokud tyhle věci k tomu taky patří, že nám to jako přidá nějaký stopy, no tak to ne vole, tak. Tak to teda v tom případě. Sorry, neviděl jsi, ne? Došla munice, škoda. Kamo, a co třeba, že tam třeba spadnul týpek, tomu nevadí? V pohodě. Je úplně v pohodě. Proč by to vadilo, že jo? Ok, tohle už možná trošku viděl. Tohle výjimečně trošku i viděl. To jsem moc netrefil oku. To přežil, jo? Wow. Tak to ne oku tohle. Co zkoušíš? Joha, tak to bylo teda hozený hodně užitečně, no. Řekl bych. Rozhodně, počkej se brát. Joha, to byl ten týpek, no tak toho neberu, vole. Kostěný knoflík. A tak za to to stálo rozhodně. Je tady ten člověk, koho mám okrást? Teoreticky. Ne, to nejsem já. Já jsem tady trefil pár lidí a to určitě nejsem já, kdo je na tom posteru. Určitě ne, hele. Vůbec nehrozí, že bych to byl já. Ty vole, tak to ne, hošku. Jsem teda uskočil typem... Wow. Já jsem schválně čekal, až na mě dá útok, abych dal to kvéčko, ale on to vždycky stejně nevykryje, takže... Prej ne, no. Jo, no, když tam do nich budu jenom šít, tak jako přijdu o všechnu staminu úplně hned, takže jsem si říkal, budu čekat, až zaútočí prvním, pak jim to vykryju a trefíme, protože mi to dobije staminu, že? Dobrý, to se dobře sejvlo, no. Se sejvlo v super místě. No dobrý, tak hele, já bych možná měl si i snížit ten wanted level, to by taky chtělo docela upřímně. To rovnou uděláme, protože... Ono to není moc jako pomáhající zrovna. Že to máme takhle vysoko. Tak, nevím, kolik jich tady ještě v okolí. Tak, ještě nějaký tady je, jo, tady. Jo, jinak musíme potom se domluvit vlastně, co se týká toho farming mulťáku, kdy dáme. Takže já bych to osobně viděl na to. Nevím, na který den nám tam vychází setí. Teďka, počkej, tady musíme okrát hlavně. Dobrý. Vyšlo to, nikdo nic nezjistil. A tady poberu aspoň všechny tyhle ty místa. Tak hlavně, ať nás nikdo tady nevidí. Je tady ještě nějaký svitek, ten by nám taky mohl pomoct. Či do tohle se dá normálně projít? O, dobrý. Aha, tak, počkej, můžeme otevřít dveře, dobrý. Odsaď nás nikdo nevyhodí určitě. Když už, jo. Co tady vykoupem? Když už.
A to asi nepřelezem, co? Už vlastně žádný už ty plakáty ani nemusíme brát, teď už máme vantet level na pohodu. Je to povrem tady. Nevím, jestli nám to dá tam k tomu... Aspoň ten svitek něco, ale zkusíme to. Je to jako nahoře, nebo? Ne, to je tadyhle zatím až. Dobře jsem to zjistil, abychom to nelezli na tu věž zbytečně. I... Tady? Tady pováluje jen tak. Jo, to je další jakože ta hádanka, aha. To je, jestli to bude podobná malba jako předtím, tak to je super. Tajemný glumek. Jo, tady je další, počkej, tady je další hádanka. Ale dobrý, tady je, jo, aha, tady je to ukázání, že takhle, počkej, když si stoup, tak tohle bychom mohli zvládnout. Ta fontána a je to, to s tou modrou střechou, to je ten... Počkej, já se pojám, tím orlem to bude nejlepší. Fontána je z druhé strany? Tyba, nevím, jestli to je úplně jako takhle myšleno. Jestli to je myšlený tím tenhle, ten barák. Teda barák, no řekněme, že barák. Fontána je každopádně tady. Ale to moc jako nesedí, ale tak... Počkej, fontána je tady z té strany, ale... To je taková do hvězdy. Jako tvaru. Což hádám, že asi to má jako znázorňovat tohle. A že když půjdeme tím směrem, tak tady bylo jezírko a je tam ještě takhle auto, ty vole, to jsem tam teda úplně neviděl, ale tak. Třeba je to jako myšleno jinde, protože tady teda jezírko, to úplně moc na jezírko nevidím. Možná je tím myšlený spíš ta hlavní tam ta budova. To bude možná spíš ono. Se schválně zkusím tady podívat aspoň. To je takhle ta řeka. Ne, počkej, tohle je to... Jako je to tady rozsáhlejší, takže tady to mi přijde, že dává minimálně větší smysl. Ale nevypadá to úplně jako... To místo, co hledáme. Ono tady, nebo to by mohlo být tamto. A nebo dalších 10 jiných budov, protože všechny ty budovy s tou modrou střechou z... tak jsou tady jako vícekrát, no. To těžko říct tím pádem, no. Přeji, můžeme i zrychlit vlastně. Ale tohle, tohle tak vypadá jako nejvíc, že to je jedna velká taková kulatá střecha. Nebo prostě jedna takhle nějak vypadající střecha. Akorát nevím, jestli úplně před bránou bude fontána, to není moc praktický. To asi není úplně ono, no. Jo, tak to je otázkou, no. No, tak na to potom nějak narazíme. My teď stejně primárně potřebujeme spíše. Aspoň jsme objevili nový území. Hele, já je tady oberu o nějaký věci, ono to třeba... Třeba to projde. Respektive třeba... Tam to ještě něco přinese víc k tomu. Prohrát Team Simulator 2. Možná jo, uvidíme. Nikdo neuvidí. To jsem nezvlád. To bych asi neměl rozšvihávat, co? Co děláš? Já jsem, hele, když ti nevyjde loupež, tak prostě, tak je prostě trefíš, že jo, to je nejlepší nápad. 100%. Wow. Vůbec. Vůbec. To si zkouší ten jako jinýho, no počkej, ale, já potřebuji vzít ty věci.
To se asi loupež úplně nepovede, co? Počkej. Kdyby se někdo ptal, jsem zase nenápadnej. Počkej. Nemůžu to prostě ukrást? Ej, nechci trefit, co když mě toto... V současné době nedostupné, no tak to je super. No jinak ne, počkej, můžu ji vůbec trefit, nebo ne? To mi dá ještě zabíjení, celý věc tu dojde k desynchronizaci. Já vím, ale já jsem potřeboval vzít tuhle věc jednu. Hele, je, pro jedenkrát to nebude vadit určitě. Určitě. Jo, tady je ten další úlomek, takže ono nám to docela pomůže. Když budeme dělat tyhle ty aktivity okolo možná. Jak se to zatím hraje a doporučuješ mi to koupit, jen se ptám na tvůj názor? Hele, mě to zatím baví, je to pokud záleží prostě asi každýho, jaký díl jak bavil, ale pokud rádi vzpomínáte na ty starší díly Assassin's Creed a prostě bavili vás lidi, tak si myslím, že vás bude bavit i to, i ten nový díl. Tak, nikdo nás neviděl. Všechno v pohodě. Absolutně nikdo netuší nic. Radši tady zase roztrháme. Popřípadě u toho vezmeme ještě nějaký svitek. Hlavně mě překvapilo, že to chodí fakt hezky plynule, no, já jsem se toho trošku bál, protože vzhledem k tomu, jak poslední dobou jsou některé hry jako už náročný, tak jsem se toho trošičku obával, ale... Počkej, zvládnu to dát tady. Počkej, kde je ten svitek? Že by to bylo no to nebude nahoře, ne? Jo, on je tady dole. Ale právě i prostě to plností to chodí dobře, no. Hádanka další. Tak se na to schválně se na to podívám. Když máme nějaký talisman, tak si ho dáme. Jo. Jako máme pořád tu stejnou. Hádanka. Jo, tady je to jako text, jo. Myslíš, že máš rozum, tak zkus najít můj poklad. Odboč na východ od místa, kde učenci pozorují. Orvahivus, takže ta hvězdárna. Postup, pohledni se po ostrově, kde se vody rozestupují. A když se odvážíš přebrodit jeho břehy, najdeš to po mých stranách, kola se pohybují, kde leží. To, co kdysi stálo hrdě, teď skleslé a vyděšené. Aby si písaři mohli všimnout. Podívej se do mých zdí a přijmi odměnu ducha. Dobře, nevím, jestli teďka budeme plnit, ale minimálně bych věděl, kde začít. Teda asi. Počkej, my jsme se mohli ještě teoreticky podívat. Pak tady tím směrem víc, jestli tady něco nejdem. Ale já se ještě podívám, jestli... Co jsme teďka, protože jsme k těm dovednostem zase našli další možná, nebo k teda respektive tomu průzkumu jsme našli další indicie k tomu, ne, nebo přibylo to někam. Nevypadá to. Jo, kamo, on je to tady v tom, tyhle, já to možná konečně zjistím, počkej. Aha, to jsem nějak jako to myslel, že když to dáme právě, tak tam vidíme ještě ty podrobnosti. Jo, aha, mapa vykopávek, to je ono, vole, dobrý. To jsem nějak úplně teďka zjistil random, aha. Podrobnosti, to jsem možná mohl zjistit už předtím. Jo, tady jsou ještě tyhle ty stopy, no tak uděláme tohle primárně teďka. A tuhle tu mapu, ale čekal bych, že třeba to bude v inventáři, no ale dobrý, no. Jo, takže tohle je ten velký chrám, asi. A to třeba najdem, no.
A je to tam u té řeky, já se zkusím podívat normálně na mapu. Kde by to teoreticky mohlo být, no ono tady na té mapě to takhle moc neuvidíme, počkej, možná... Kdyby to bylo tohle... Aspoň to tak vypadá. Tam u toho taková užší řeka, ale tyhle to nevím, to se mi moc nezdá. Ona to jako úplně nesedí. Na těchhle těch různých budov je tady jako mraky, takže to je těžko říct. Na mapě pod písmenem D. Je fakt, že tady je ještě to ostrov, no. Teda ostrov. Nějaký jezírko. Jo a tohle to je, jo no, já tady je to vytyčený. Tak to by mohlo být, no. Ok, jak já zkusím jít tady. Protože tam máme ten. Ten chrám, což by mohlo být ono. Ono jich tam jako spoustu podobných, ale... Tady těma hradbama by to docela sedělo, jo, dobrý, možná jsem tam jenom chilloval, jsem si říkal, co se mu stalo. Už jsem se obával. Asi nejsou rádi, že jsem tady, ale já se tady jenom přejdu. To nebudu obcházet přece. Tak. Se projedeme aspoň chvilku zase. Ten kousíček tady. Z téhle strany. Já se schválně podívám jako... Čekat. Tady je jezero. No nevím, jestli to je úplně on ten dům, ale tak mohlo by to být ono, no. Je fakt, že tam je i ten druhý, což by tak na to sedělo docela. A tady jsou ty skály, no, takže to by jako mohlo být, no. A když se podíváme tady na... Jo, přes ten průzkum. Tak zkusíme jít za ty skály, no. Jestli je uvidíme takhle, což asi neuvidíme, ale tak já to zkusím prostě jít za ty skály a uvidíme. Nebo minimálně nějakým směrem. A možná, až budeme v okolí, tak už bude stačit použít toho orla a bude to, ne? Aspoň doufám. Jo, ono v momentě, kdy jsme dál z města, tak taky může letět, teda respektive běžet rychleji. Jo, ono to je taky ještě místo na synchronizace nahoře, tak to jo. Tak to můžeme rovnou při té příležitosti jaký udělat. Proč ne? A dobré, pěkně. Tak, třeba to zjistíme díky tomu, kde, jako to okolí, kde to tam je nebo není. Jo, minimálně použijeme zase orla, že jo, bude to. Orel, ale skoro, že toho orla nemůžeme si vlastně prostě pojmenovat. Jako pojmenoval třeba Phantom, nebo Phantom 4, nebo průzkumný dron. Ok, tak takhle to nevypadá, že bychom jako takhle jednoduše to našli. Tady je nějaká lokace, na kterou nás to jako... vede přímo. Ale tohle asi nepomůže. Já jsem zkusím přiletět. Jo, aha, tak tohle asi nebude toho. A počkej, nebychom mohli najít na další úlomek. A nebo z něj bude muset něco pobrat, uvidíme. Tak. Možná. Uvidíme. Jo, to jsem si tam mohl dát ten bod vlastně do háje. Nebo to možná uvidíme na mapě vlastně teďka.
Hm? Taky ne. Z Balkan vyjde 19. října. Jo, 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 vím o tom. Takže už se nám to blíží. To bylo na tuhle stranu, já myslím, že jdu dobře. Tak. Teď to zveřejně. No, my jsme koukali na ten trailer, na to představení tady na streamu. To představení toho data vydání. Já budu dej bílou barvu a dej mu jméno Sněžík. Phantom 4, to je lepší jméno. Dobrý, já se tady aspoň nažeru. Si nás nevšimne určitě. Aha, to jsem těsně zase nedal. Drž pusu. Tyhle ty kočky všude tady. Já nechci tady kočku, ale what the fuck. Ty moje počky, já ti musím okrást, ale já tě nemůžu okrást jen tak jednoduše. Kam se zdrháš? Já nemám házecí nůž, abych ho použil. Dobrý, no. Můžeš vydržet. Jak dlouho bude běžet ještě? Do sláva, dobrý. A ono, kámo, nechce ani trefit, protože... Sláva. Benedikt, kde jsi nekonec asi? Já vím, ale to je v pohodě, já potřebuji jenom si pobrat tady předměty, dobrý. Úplně v pohodě. Ale nic se nestalo. No, psali jste tady, že to jako je toho deč. No, počkej, tady jsme byli jako vlastně u toho Dčka. Tak to musí být tady někde v okolí, ne? Já se ještě jenom pojím na tu mapu, protože... To jako evidentně... Jo, ono to je ještě jako jižně pod to kousek takhle. Takže by to bylo asi prostě, on to vychází tak jako takhle, no. Kousíček. Já si musím tyho zahodit ty body tady, ty. Tak. Tak tam radši době, a ty vole, to nepůjdu pěšky, teda teď už to skoro se nevyplatí, ale... A jo, vyplatí. Tak to je malo by někde tady. Ten nám asi nepomůže z výšky. Tady nahoru, leda. Já zkusím vylézt nahoru a rozhlídnout se po okolí. Tam neuvidíme něco podezřelého. No to je v podstatě místo, kde jsme byli už předtím, no. Tak ještě leda, že by to byl kousíček ještě mírně tady, no. Což by taky mohlo být. Ale je to takový jakože dost... Že podle té mapy takhle to člověk pozná dost, jakože ne úplně moc přesně. Ale mohlo by to být ještě kousek níž, no. Nebo někde tady ještě kousek. Zkusíme, uvidíme. Doufám, že to nějak jako pozná. Že on nějak sám řekne, jako levda, že by to bylo ještě kousek tady, ještě přes tu cestu. Jako předpokládám to, že to místo musí být jako místo vykopávek, tak očekávám, že to místo jako už je částečně vykopaný. Tak buď to je tady to, ale to je zase nějaký rozsáhlý, když oni to možná myslejí tohle vlastně, když to píšou místo vykopávek. Jo, takhle, tak to jo potom, máš to přímo se sebou, jo tohle, já jsem nevěděl, že tě myslí tohleto, já jsem přepokládal, na tohle jsem už koukal předtím, ale já myslel, že se myslí tím, jakože nějaký menší prostě, že tam bude jenom nějaká prostě malá díra, že to bude takhle právě, když to bylo označené, jak mapa k pokladu.
Že tam jsme předtím měli jiný mapy, a to byly zase jako mapy pokladu. Tak to pak jo. Jsem právě čekal, že to bude to, že to bude menší trošku. Já se sklám tady akorát. Ještě někde? To všechno? Asi jo. Tak. Čekaj, možná by nebylo špatný. Ještě pročekovat, kdo nám tady všechno stojí. A hlídá. Jo. Pár jich tu máme, tak to bude sranda. Tady ti asi ne. Ty nám určitě neublížej. Rozhodně ověřeno. Aspoň tady nemají to, nemají ty střelce, který má to, kvůli kterým pak nemůžeme používat toho orla. A pořádně to tady prověřit tu oblast. Tak, jinak myslím, že tady asi jako dobré. Tady zatím za rohem to nevypadá, že by někdo byl. Tak orlí pole tady tento ještě tak jistí, že jo. Ale já bych je trefil prostě všechny ne, když už. Jakože nemusíme, ale to neznamená, že nemůžeme. Teď to bude možná trošku problém, protože se nejsem jistý, jestli... Počkej, jak já se... Já bych ho odnesl. Skváme ho do křoví, doufám, že to tady nikdo neuvidí. Určitě ne, trefíme toho, kdo jde tady. Tam ti se určitě neotočí přitom. Jo, on možná nedojde až sem, anebo taky dojde, no. Otočí se? Dobře, otočí se. Čili neodemkli jsme zase náhodou abilitu, že vidíme ty cesty těch jednotlivých týpků. Ale dobře. To jsme možná mohli použít. Zase ho schováme do křoví, ne? Tak. To je strašně nenápadný v tom křoví. Ještě jak mají ty červený hadry, to si nemá šanci nikdo všimnout, jo? Ale já bych zkusil to, já bych zkusil zapískat. Poda. Netušíš. Tak ty pojď taky, ne? Netušíš. Něco tady jenom samopíská nějak. Tak, 20 lidí v křoví zase. Jak jinak? Podívej se po informacích, to bych možná taky mohl, ale já je tady všechny trefím. Což jsem teda počkej, já se schovám zase do křoví tady, to bych možná mohl udělat. Tady ty schody to budou trošku komplikovat, ale já to zkusím vychytat. To je trošku takový hodně chabý křoví, ale dobře no. Proč to neschoval, vole, to jsem přesně říkal, že se stane. No, prosím vzít? Tak, nikdo nic neví. Aspoň se ty keříky pohnojí, to je pravda, no. Tak, doufám, že to je braný jako schovaný. Jistý se tím úplně nejsem, ale... Snad jo. Tak, zkusíme tady ty keře. Tak. Taky netuší. Vždycky jak jsou poházený všude ty meče a krv.